Ahoj, já jsem Marek a tohle je moje internetová show Lovci záhad. Mě už asi znáte, ale dneska tady mám vzácnou návštěvu. Jmenuje se Aja a mám jí tu na hlídání. Tak mě tak zajímá, jak se vlastně zvířata baví, jakou mají řeč? Někdy se mi zdá, že toho máme hodně společného. Třeba oblíbené jídlo. Veď. Jdu za Michaelem, už ho asi taky znáte. Je to anglický vědec a můj kamarád, ale nemá teď skoro vůbec čas. Zrovna uvádí na týdnu vědy mezinárodní vítěze vědecké soutěže FameLab. Tak to vypadá, když je hromada vědců pohromadě. Tak Michael nemá čas a Aja na týden vědy nesmí. Ostatně zvířata nesmí skoro nikam. Přitom mám pocit, že kdyby mluvila lidskou řečí, tak by se s námi mohla úplně normálně povídat. Víš, Ajo? No. Ano? No, Marko. Michaele? Čau. Na co se chtěl zeptat? Víš, zrovna jsem uvažoval, jak vlastně zvířata přemýšlejí. Myslíš, že mají nějakou svoji vlastní řeč? Vem si třeba Ajo, jo? Ona je úplně jako my. Ona dokonce jí moje jídlo, zdají se jí sny. No ale jak se mezi sebou zvířata dorozumívají? A jak vnímají třeba mě? Počkej, Marko. To je strašně moc otázek na jednu. Napadlo mě, že bych chtěl vidět aspoň na chvíli svět zvířecíma očima. Víš, existuje vůbec nějaká věda, která chování zvířat zkoumá? Je hned několik takových oborů. Například etologie. To je věda, která popisuje chování zvířat v volné přírodě. Pak je sociobiologie. Se snaží tohle chování vysvětlit. A některé experimenty se snaží prokázat, co si zvířata myslí. Znám někoho, kdo takové experimenty skutečně dělá. Michael mě poslal za paní doktorkou Nekovářovou z Fyziologického ústavu Akademie věd. Mějte se tu. Rozumí zvířatům a zabývá se jejich chováním a také se zabývá něčím, co se jmenuje teorie mysli. Máme se sejít na přírodovědecké fakultě, ale předtím se ještě musím stavit ve školce. Musíme jenom vyzvednout malou Veroniku. Budeme dělat pokusy. Pokusy na dětech. Ahoj, Marku. Ahoj, to jsem Selek. Takže jsem přišel dozvědět něco o chování zvířat. No, to je pravda. Se zvířaty toho máme společného víc, než si myslíme, je to pravda? No to máme hodně, protože vlastně spoustu prvků chování pochází ze společného základu. Je tady evoluční souvislost. Můžeme najít spojitost mezi mnoha prvky chování, ale jsou tady zase nějaké prvky chování, u kterých se věci stále ještě dohadují, jestli zvířata sdílejí s lidmi a pokud ano, tak nakolik. Třeba takzvaná epizodická paměť, nebo taky autobiografická paměť, což je osobní paměť každého člověka. Nejsou to znalosti, ale jsou to vzpomínky na nějakou událost, třeba co se dělal včera večer. Je problém dokázat, že takovýhle typ vzpomínek mají i zvířata. Protože u člověka je to vázáno na to, že je to jeho osobní paměť, je tam vědomí jeho já. Ale zeptat se zvířete, pamatuješ si, co se dělo včera, to je problém. Takže musíme vymýšlet potom různé experimenty, abychom ukázali, zda zvířata takovouhle paměť mají. Nebo teorie mysli, na kterou se ptal, to je taky schopnost, kterou není jasné, jestli zvířata mají nebo nemají. Ale když máš tady Veroniku, tak vám můžu ukázat test, kterým psychologové vlastně zjišťují, jestli dítě už má rozvinutou tuhle schopnost, nebo jestli ještě ne úplně. Teorie mysli je schopnost přisoudit někomu jinému, než jsme my sami, nějaké myšlenky, vědomosti nebo motivace. Takže člověk udělá takový krok ze své vlastní hlavy a představuje si a odhaduje, co udělá někdo jiný. V testu jsou dvě loutky.
Sally a N. Sally má bonbon, který si ukryje do své schovávačky. Pak odejde a N jí bonbon vezme. Schová si ho na své tajné místo, které Sally nevidí. Veronika má uhodnout, kde bude Sally hledat bonbon, až se vrátí. Většina dětí do 3 let by ukázala tam, kde bonbon právě skutečně je. Nedokáží si představit, že Sally neviděla, jak N bonbon přemístila. No, náhodou je to zrovna správně. Takže si tenhle test, jakkoliv vypadá jednoduše, tak poměrně dobře a elegantně právě ukazuje ten moment, kdy dítě si dokáže uvědomit, že ví, že někdo jiný, i když je to jenom loutka, ví vlastně něco jiného než to dítě. Mohla by si to zkusit ten pokus taky Aja? No, já se bojím, že tenhle test je založený příliš na těch mluvených instrukcích, takže pro Aju asi nebude úplně nejlepší, ale samozřejmě, že zkoumáme teorie mysli i u zvířat, ale ty způsoby jsou potom trochu jiné. Teorie mysli se připisuje některým druhům ptáků a primátů. V jednom z experimentů byla pro 2 šimpanze připravena dvojitá odměna. V hierarchii podřízený šimpanz viděl odměny 2. Pro nadřízeného jedince byla jedna z odměn skryta za zástěnou. A tak se podřízený šimpanz rozhodl vzít si tu, na kterou jeho šéf nevidí. Dovedl si představit, že nadřízený šimpanz neví to, co ví on sám. Dlouhou dobu se myslelo, že primáti jsou výluční, co se týče poznávacích a vlastně rozumových schopností, ale teď se ukazuje, že i některé druhy ptáků dosahují dost podobných výkonů. Jsou to třeba papoušci a potom ti krkavcovití. Třeba někteří krkavcovití stejně jako primáti umí používat nástroje. Chováním ptáků se pro změnu zabývá paní doktorka Landová. Tohle zvíře, straka, je teda zase zvíře, který stále více potkáváme i ve městech. A to vlastně zvládá i některé z těch testů, které vlastně ukazují na podobnou schopnost, jako má člověk nebo šimpanz, nějaké jako uvědomění si sebe sama. Většinou se tomu zvířeti dá nějaká značka na místo, kde ono samo si nevidí, někde na hlavu. A dá se před něj zrcadlo. A v momentě, kdy to zvíře neťuká do toho zrcadla na tu nápadnou tečku, ale snaží se nějakým způsobem, podívá se do zrcadla, pak si snaží ty značky sundat na vlastním těle a vidí je jenom v tom zrcadle, tak to ukazuje, že chápe rozdíl mezi tím obrazem a svým vlastním tělem, že si je vědomo samo sebe. Tak, jedno zvíře máme zpátky ve školce, a na druhém si můžeme předvést test uvědomění si sebe sama. Tak, ano. Tak, a jo, podívej se, tady, ano, podívej se. Je na tobě něco divného, co? Zdá se, že Aja je na tom hůř než ptáci. Přitom jedna z teorií popisuje, že za rozvoj myšlenkových a poznávacích schopností může právě sociální prostředí, ve kterém se zvíře nachází. No a pes je přece smečkový zvíře. A jo. Co je to s tebou? Stalo se něco? Ahoj. Ne, nic, já... Jdu zrovna s Ajou za tebou. Připadá mi, že nějaká nervózní, jako by se něčeho bála. No já nevím. Nemyslím, že by se bála. Pes je největší domestikovaný predátor. Je to příbuzný vlka. Dnešní pes a dnešní vlk měli společného předka. Ten... Jsi říkala vlk? No právě protože psi žijí s člověkem už tak dlouho, tak se naučili určitým způsobem rozumět jeho gestu. Takže když uděláš pokus a něco schováš a budeš ukazovat, kde to je, tak pes následuje tvoji gestikulaci. Zatímco vlk tohle nechápe. Aha. A stejně tak štěně tomu bude rozumět, zatímco vlče, vlče ne. A kde je Aja? Ajo? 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 Ale ne, ztratila se. Jak jí zavoláme zpátky? Ajo? Tak se rozdělíme. Ajo?
Ajo. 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 Ty jsi tady, když jsme tě hledali takovou dobu. Já asi nikdy nepochopím, v čem dělám chybu. Chtělo by to asi výcvik. Já mám nápad. Ty jsi chtěl vidět svět zvířecíma očima, ne? No jo. Jíš rozinky? Jo. Výborně. Tak si jenom něco vyzkoušíme. Tak. Co jsi zatím zjistil o tom klikru? Že vždycky, když klikne, tak dostanu rozinku. Paráda. Takže když já ti teďka takhle udělám, tak za chviličku zjistíš, že... Tak a teď, co jsem potřeboval. Jakmile to kliklo, ty si automaticky otočil hlavu směrem sem, protože víš, že jakmile to klikne, tak přijde rozinka. A to je první informace, kterou máš. Tohleto je záloha na odměnu. A teď to rozjedeme. Hurá. Hurá. Tak a naučili jsme tě, že na slovo hurá zvedneš ruku. Takže jsi mi ukázal, že mě dokážeš poměrně rychle vycvičit. A proč se to dělá třeba s těma lachtanama? Tak s lachtany se to, krom toho, že je to zábava pro návštěvníky, dělá z praktických důvodů. Totiž proto, že bez takovéhle cvičení se nedokážeš s 200-kilovým samcem lachtana vůbec domluvit. Nemáš jakoukoliv šanci ho k čemukoliv donutit a pokud přijde třeba na to odebrat mu krev nebo přesunout ho z jednoho místa na druhé místo, tak ho nedokážeš přehnat. Musíš mít s tím lachtanem společnou řeč. Jejíž pomocí dokážeš tomu lachtanovi všechno vysvětlit a udělat ty takové složité věci, jako například dostat ho do poutací bedny, odebrat mu krev, prohlédnout mu zuby, vykapat mu oči a podobně. Jondo, sedni. Cvičení je také způsob, jak se v zoologické zahradě může zvíře zabavit. A tak jsem si zkusil svoje cvičitelské schopnosti na mini praseti Jondovi, na káněti Pedrovi a nakonec na Áje. Moc jí to ale nešlo. To, co se mini prasátko naučilo za 2 minuty, Áje trvalo 3 a dost se u toho nakňučela. Tak se uklidni. Co by na to řekl IP Pavlov? IP Pavlov, ten pán, po kterém je pojmenována jedna stanice pražského metra a který dostal Nobelovu cenu, se zabýval podmíněnými reflexy u zvířat a proslul svými experimenty. Ke svým pokusům používal psy, zvoneček a potravu. Po zazvonění dal psům jídlo a tak jim vytvořil reflex, že po každém zazvonění začaly slintat. Dnes se užívá tento reflex například pro léčbu alkoholismu. A je to teda podobný princip jako Pavlovův reflex? Ne, tohle je operantní podmiňování a potřebu, aby on udělal něco a já to odměním. Podobně jako u Pavlova reflexu, já ji učím, že tohle to klikne před odměnou. Takže ten Pavlovův přístroj zazvonil před tím, než přišlo žrádlo. Takže tohleto, to je jako Pavlovův reflex. Ale to ostatní, to už je samostatné učení. A dají se takhle naučit všechna zvířata, nebo jenom některá vyvolená? Na principu operantního podmiňování, což bylo tohle, lze cvičit vlastně i švába nebo kraba. Pouze je potřeba najít ty správné signály, kterým tenhle ten bezobratlý živočich rozumí. Celkem dobře se to dá dělat s akvarijní rybičkou. Víceméně aplikovat se to dá na jakékoliv zvíře. Že bychom si zkusili vycvičit akvarijní rybičky? Michael mi dal seznam, co budeme potřebovat na náš další experiment. A první na seznamu je potkan. Tak to jsem opravdu zvědavý, na co ho budeme potřebovat. Tady je potkan. Krásný, hravý, čistotný domácí mazlíček. Potkan vidí svět úplně jinak než my. Vnímá jen nepatrné náznaky ultrafialové, modré a zelené. Takže jeho svět je rozmazaný. A albíni, to jsou ti potkani s červenýma očima.
tak ti vidí dokonce ještě hůř. Tak jdeme za Michaelem? Tak pojď. Teď vám ukážu, jak zjistit, jestli s námi doma nežijí i méně žádána zvířata, než je váš pes nebo kočka. Potkán Mickey. Čau, Mickey. Potkaný močí všude kolem sebe, ale to je typické a naprosto normální chování. Mají totiž velmi sidlivý čich. A z pachové stopy, tedy z skvrnky moči, ledecos vyčtou. Například pohlaví, věk, dokonce i společenské postavení v skupině jiného pokana. Nalézt skvrnky moči lze pomocí UV záření, které využívá fluorescenční vlastnosti moči. Do Mickeyho domečku dám několik filtrační papíry a pak musím počkat, až se na něj vyčůrá. Takže ještě k tomu vodu, ať se hezky napije. Tak Mickey, prosím, čůrej. Trvalo to chvíli, ale Mickey to zvládnul. A teď vyndám počuraný papírek. Pozor, důležitý je, že moč je suchá, jinak nebudu freskovat. A the moment of truth. UV lampičku. A vidíme, že pod UV ty skvrnky moči jsou vidět. Takže není nic jednoduššího, než koupit si UV lampičku a v úplně tmě projít váš byt. A pokud uvidíte fluoreskující skvrnky, takže je to dost možné, že doma taky máte někýho Mickeyho. Už jsme toho o zvířatech zjistili celkem hodně. Víme, že některá z nich si dokáží uvědomit sebe sama. Dokonce víme, že člověk se dokáže dorozumět s každým zvířetem. Jen musí vědět, jak vypadá jeho vnímání světa. No jo, ale co pořád nevíme, je to, jak spolu zvířata komunikují a jestli mají, tak jako člověk, nějakou svoji morálku. A tak jsem se vrátil zpátky za paní doktorkou Nekovářovou. Tentokrát si na mě vzala posilu. Jak se mezi sebou zvířata dorozumívají? Řeč jako komplexní, komplikovaný systém, kde my z omezeného množství nějakých částí, což jsou slova, tvoříme vlastně nekonečné množství kombinací, kterými můžeme říct cokoliv. Tak to zatím se u zvířat nějak neprokázalo. Ale přesto mají jako poměrně sofistikované signály. Oni nejenom reagují vlastně, můžu říct, jako emoční volání, typu jsem ve stresu, jsem v ohrožení, nebo uklidňující volání, ale můžou jako používat je v určité situaci, v určitém kontextu. Třeba delfíni a komunikují mezi sebou, to je známé, a mají takové krátké zvuky, které znamenají jména pravděpodobně, jako označení těch individuálních delfínů. Že ten delfín zavolá a odpoví na něj zase jiné zvíře stejným zvukem. A jenom ale na ten zvuk, který znamená jméno toho zvířete, a odpoví zase jenom jedno to zvíře. A nejdřív se to prokázalo v těch delfináriích, kde už se tohleto dlouho vědělo, ale ukázalo se, že tohle funguje i u těch divokých populacích, že když se zavolá něčí jméno, tak ten druhý mu třeba odpoví. Koupil jsem Aje nějaké pamlsky. Zajímalo by mě, jestli zvířata dokážou rozpoznat, co je správné a co ne, a jestli umí být nesobecká. Jednoduchým chápáním teorie o přírodním výběru bychom měli předpokládat, že nesobecké chování, tedy altruistické chování, je něco, co přírodní výběr nemůže dovolit. Dozvěděl jsem se, že existuje několik situací, kdy jsou zvířata nesobecká, třeba mezi příbuznými, anebo když si vzájemně pomoc oplácejí. Musí ale zabránit sobcům, aby toho nezneužívali. Proto musí mít zvířata pravidla, tedy něco, čemu říkáme morálka. Hmm.
přírodě se nesobecky chovají netopíři, kterým se říká upíři. Pijí krev velkých savců. Když se potká hladový a nakrmený upír, jsou schopni si krev vyměnit. Pravidelně si tak vyměňují dary. Někdy z tebe začíná mít strach. Michael? Michael, děje se něco strašného a já se mění ve vlka. Co když mě v noci sežere? Ale Marku, to je jenom pes. No jo, ale předchůdcem psa je vlk. Vlk není nebezpečný pro člověka. Já teda nevím. To by chtělo psychologa. Víš, jako psího psychologa? Jednoho psího psychologa jsem našel. Žije někde tady na samotě a prý si umí poradit i s velkými a zlými psy. Slyšel jsem, že jednoho dokonce kousnul do čumáku. Já jsem Marek. Jsem Rudy, ahoj. Ahoj, čau. No, čau. A vy si s těmi psy rozumíte? Si s nima povídáte? Já rozumím jejich řeči, oni zastýmí. Aha. A když za mnou přijdou lidi, že nerozumí svým pyskům, tak jim to v podstatě přiloží. Mm-hmm. Začnou rozumět taky. A jak si rozumí mezi sebou ty různé rasy? Ze začátku, když přijdou, tak si tolik nerozumějí, koukají. Ono to není u psů, že používají všichni ten stejný jazyk, to je stejný jako čeština, taky není úplně stejná, ale třeba brněnský hantec, jo, nebo moravský dialekt, tak úplně stejný je to u těch pejsků. Třeba u mezi psí komunikace, tak speciálně tady třeba muvka, ona zbožňuje vlky, ale třeba nechápe takový buldočky nebo takový ty pejsky s kulatou hlavou a bez nosu. Tím prostě nerozumí, ty gesta prostě nedokáže číst, tak se od nich drží dál. Třeba se mi občas stává, že mi přijdou se psem, který vůbec nerozumí psům a psi nerozumí jemu, protože žije třeba doma s kočičkama a získá jejich gesta a kopíruje. A to je špatně, to je jako kdyby se naučil špatně cizí jazyk. Jo? Oni, ty mý psi ho potom nechápou. A je teda pravda, že se hodně to dorozumívání jako teda jde přes gesta? Gesta jsou pro psa mnohem srozumitelnější než ta řeč, jo. Verbální, to znamená než ty slova. Aha. Slova to je jenom výraz a dokud to neasociuju nebo nepřipojím to k nějaký činnosti, tak ten pes si to neumí odvodit. Ale když mu řeknu třeba povel, potom mu naznačím, jak ho má províst, nebo co si pod tím povelem představuju, tak se chytí, nakopíruje to tam třeba ty gesta, jo, že naznačím třeba příchod a začnu couvat, tak ten pejsek už ví, že asi by měl přijít, než mu říct pojď sem, tak jenom kouká, co jako to vyprávím. Jo. A už tuhne, ocas nahoru, přestane dýchat, jo, to je typická submisivní agrese, to je vidět, jak má hezky ty zadní nohy dozadu, připravený utíct, jo, jak uskakuje. Že to není dominantní agrese, ale submisivní, strachová. Submisivní znamená podřízený a jeho opak je dominantní, tedy nadřízený. A takhle to vypadá, když se pes bojí. Tak pojď. No jo, budeme zase tahat dřepu, viď. Pojď, budeme ven se podívat. No, já vím, no. Lidi tam jsou, to je ale tragédie, viď. Tak pojď, půjdeme ven. No, vidíš tam. Já vím, ty bych chtěl zpátky. Když půjdu na bok, tak ke mně půjde blíž. Když půjdu čelně proti ní, tak začne couvat. Jo, to samé, když se postavím, tak už jsem v dominantním postoji. To je to, co jí trhá ode mě pryč. Protože se bojí, že jí ublížím. Když půjdu níž, tak už jsem vlastně podřízenější a bojí se míň. Je to vlastně řeč těla. No,
No, jdeme, pojď. Tenhle psí psycholog je chlápek, co si rozumí z vlky. Jednoho tady zrovna má. A tak jdu překonat svůj vlastní strach. Vlk je zvíře plaché. To není zvíře útočné, to dřív tě pokouše pes než vlk. Právě pro ně je typický tohleto, jakmile vidí člověka, aha, tak vzít dráhu a zmizet co nejdál. A z čeho teda pochází, že se jich lidi bojí? Tak to je víceméně tím science fiction hororem o červený karkulce. To jo. Tam nadělalo docela hodně škody. Když se na ně podíváš, tak má ty uši daleko od sebe, což znamená, že to je projev strachu. To se bojí, jo. To znamená submisivní gesto. Psi dost často u tohohle mívají ocas pod sebou, vlci ho pod sebe moc nedávají, spíš mezi sebou, ale před lidma ne. On ten vlk je jakový hrdý zvíře. Vzít si ho na vodítko a jít s ním na procházku, tak to u něj vůbec nehrozí. Áju jsem musel vrátit paničce. Ale byla to zajímavá zkušenost. Zjistil jsem, že strach nemám jenom já, ale i vlk, pes, no snad dokonce i ta akvarijní rybička. Pochopil jsem, že nejčastěji se bojíme, když tomu druhému nerozumíme. No a co vy? Čeho se bojíte vy?